Sluníčkový deň, milí diváci. Říkám sluníčkový, pretože tady máme sebe jedno veľké sluníčko. Mikuláše Štefana, pana doktora Mikuláše Štefana a lečitele. Ahoj, buď u nás, vítám. Ďakujem. Už ste mi moc cházali, tak som sedol do auta, ktoré nemám, pretože vlastního leasingovka, A udělal som zase tú trasu k vám. Čili diváci, není to kamufláž, sme tady, ve studiu, není to přes telefon, ale je to zase naživo a jsem moc rád. Už se nám moc chyběl. Diváci se ptali, kde je náš Mikuláš. Ja se omluvám, ja jsem jednou v jednom rozhovoru popletla ty jména a říkala jsem ti, Štefane, ty si mi u toho nechal. Já jsem skromný, já se nehádám nikdy, <laughs> protože mám takovou teorii a praxi, každý má ve, světě, ve svém světě svou vlastní pravdu. A je škoda hlasivek času, energie a pozornosti ho přesvědčovat o iné pravde. Stejně si nechá svoju. Takže ja lidem nechávam jejich pravdu. Dobre, ale ja už som to zmienila. Som jsem... Mikuláš. <laughs> Ešte na to všetkí upozornili, <coughs> že som te prohodila. A nejvíc tenhle... som zanepráznen 6. prosince. Mikuláš, že No jasne. Tam mám nejvíc práce. Medzi tým tak lážo, plážo. Ale 6. prosince to... <coughs> A Čili vlastně tomu si, chci slavili 5. slavili pátýho Mikuláše a 6. ešte tvoj svátek. Ještě se mňa. A to není spravedlivé, a to není fér. Jiné deti mají jméno, dostanú dárek. Ano. Potom mají Mikuláše, dostanou dárek. Ja to měl v jednom, čili mé rodiče to odbili, že jo. Hmm. Tady máš meno, tady máš svátek, jeden macek stačí. <laughs> <laughs> Kde má macek? Jo? ne, teď jsem to vymyslel. <laughs> jako maco, jo, jo, jako medvěd. <laughs> Ne, to teď vymýšlím v obosti. Jo, jo. Hele, než se pustíme do těch vážných věcí, tak to je hezký den začít jako tak odlehčeně, protože myslím, že téma bude určitě dost těžký. Ale první, co se ti chci zeptat, jak se máš, jak se ti daří? No, vždycky odpovídám každému stejným způsobem, co učím lidi, tak, jak jsem si to vytvořil. A v tom je i pozitivní, i, nespr ne, i bych sa vyjadřil. No neexistuje dobro a zlo, ale i správne i nesprávne. Tak, jo. Treba ti řeknu takovým ich 6 nú v prosinci. Ve středu v prosinci som měl tlak 185 na 125. Jako lékař som vedel, že buď mozgová porážka nebo infarkt určite hrozí. To je středa. V pátek som šiel očistiť sníh, nich. Spadol som a mám roztrhané rameno, ktoré doteď tej operovať, ale ja s tým nestouhlasím zatím. Čili pár mesiacov mi vôbec nefungovala pravá ruka, vôbec som nemohol zvednúť. Ortopédové mne chceli operovať, no ale tohle je posvátne telo, že jo. Tým nenabízím lidi, že nemá ich chodiť na operácie. To bylo moje rozhodnutie. Nejak som si to rozchýbal, to je pátek, jo. Streda tlak, v pátek rameno. V nedeli večer som zakousol do chleba, a kdyby nebyla moje zubaška, tak teď bych tady vypadal ako bezdomovec, protože ten zub není můj. Takže bych tady miel obrovskou díru a vypadal bych jak bezďák. Asi bych už nebyl tak sympatický. Šesť dnu, tlak, rameno, zub, pryč. Tak bylo, to byl prosinec. Tak to, <laughs> to, není stížnosť. K to není stížnosť, Něco mi to určite chcelo říct. No. Ale sem tady, žiju, funguju dál. Rameno sa jakž tak hýbe. Takže si tak, aspoň tak. trochu pribrzdil? To ne. Ty stále <laughs> pracuješ od, od soboty do soboty? Áno, ale ja tomu říkám tak, kdy se mi niečo deje, že bolesti a tláka a voloviny, vždy sa chce předkloním, jak teď na diváky a řeknu. hele, hele, tma, ja vím, že si tady a chceš mě dostat na kolena, ale to sa ti nepovede, ja som světlo. A to učím ľudí. Já som světlo, ja som ja tvoj pán a Bůh. Nebudeš mě manipulovať, usměrňovat ani omenzovať. Tak zatím mi to vždycky vyšlo. Uvidíme, co bude dál. Ale chci říct niečo praktického, jestli môžu. Musím... Pretože tých pár lidí, co nás poslouchá, těch pět myslím. Můj bratranec máželkou a tvoji tři příbuzní, že jo? A těch pět lidí, co nás občas poslouchá vždycky chtějí slyšet něco praktického ode mě. A lidi, co mě majú rádi, nebo si to myslí, nebo sa tak hrajou, že mě majú rádi, že jo? Ja som vždycky tvrdou upřímný. Psali asistence v pátek, nebo ve čtvrtek minulý týden, varuj doktora, z Ukrajiny tady jde záření. Silné záření. Jo. Urán, urán se uvolnil. Francouzi uvolnili urán. Ja vždycky tak premyšlím selským rozumem, že možno, že sem najímný, že jo. Ale jestli Ukrajina bojuje s Ruskem, jak sa tam dostali Francúzi s Uránem, že jo. Mrkám, abych si pochopila tú srandu. Ale, dobře, to je objektívne. To je objektívny. Môžou to namiežiť, môžou ti to dokázať, môžou ti to, jo. Ale nepoučili sa tí lidi ešte, z covidu, z ukrajinskej vojny, že víc dělají búbubu, bú bú, bú než se opravdu deje. A proč? Proto práve, aby lidi byli ve strachu, bez naději, aby nevideli svoju budúcnosť, aby už ani nekupovali trvalé mléko a si, že jo, co, když to nestihnú, dopít to mléko už, když končí za půl roku. Nepoučili sa tí ľudia, predstav si, a tolik rozhovoru im děláme. A tolik ľudí na internetu je ukecáva, že nejdůležitější je jedna vec. Ať sa deje cokoliv, jak sa k tomu postaviš. Ne to bububu. Bu, bu. Pretože niekdy za našeho... Nie, ty si mladší. Za mého mládi byla komédie Situácia je vážna, nikoli však zoufala. No. To bola moje oblíbená komédie mm. a dodnes sa k tomu tak stavím. Situácia je vážna. A ja vymyslel tohle v pátek. Jako odpověď. Hurá, hurá, urán. Už je tady urán. Hurá, hurá, urán. Víš proč? Když sa k tomu takhle postavíš a řekneš si po covidu a z beznadeje z vojny sme všichni unavení, maláťni, vyčerpáni, pesimističní, depresívni a beznadejní. A nemáme už energii ani dejcha po Nie, Ne, dýchat, dýchat že jo? Je tady urán, tak můžeme otočit blik a úhel pohledu na ten urán. Přijeď urán, nabí mne energii. Já se teším. Já budu plný energie. Nemám z tebe strach. Nabíjej mě urán. Teď ti atomová elektrárna funguje z uránu, že jo? Tak já proč ne? A otočíš to na humor. A řekneš si, hurá, urán nabíjíš mne, zase budú plný energie, môžu dá léčiť. A ne, mám strach, ublížiš mi, vyčistíš tým zážením všechno z mojich buniek a z orgánu a tkání, co mne ubližuje, co mne onemocní a co mne delá unavený. Je to tá stejná energie, čas a pozornosť, ktorou ľudí vienujú strachu a beznádeji, než otočíš blik, a udeláš z toho niečo správneho, niečo obohacujúceho, čo ti pomôže. Ale ja řeknu ešte s dovolením jednu praktickú vec. Proč asi poslední tři roky je tady tolik tmavie modrých a žlutých kvietov? Proč asi? Protože Matka Zem nás ešte pořád miluje lidi. A pořád nám chce pomôcť. A tmavie modrá, ktorú máš na sobie i svetla, a tmavie víc, uklidňuje, urovnáva tlak, vyrovnáva tlak, vyrovnáva energie v tele. Čakry, meridiány, toky energií tá tmavie modrá vyrovnáva. Tmavie modrá taková je svietlo duchovního poznánia, spirituálneho rústu. Jo? Aby ľudia konečne pochopili, že díky anebo navzdory tomu, co sa tady deje, je vždy na nich, jak sa k tomu postaví. A môžu propadnúť panice, strachu ze smrti, beznádeji, pesimizmu, deprese, ale tým pádem oni spôsobí, že toho tady bude víc té tmy. Ty lidi sami. A nebo se postavíš na louku, najde si niekde žluté kviety, anebo bílo-žluté, postavíš sa takhle 20 cm nebo 30 cm a ten květ má byť medzi tvojimi nohami dole. Trošku pokrčíš kolena, sepneš takhle ruce a řekneš tomu kvietu nebo tomu zhluku tých květin. prosím a ďakuj a vím, že teď ze mě očistíte všechno záření, ktoré mne škodí, ktoré mi ubližuje. Očistíte mne od všech energií, ktoré mne onemocní. Dělají im je unavenou nebo unaveným a nabíjete mne energii Matky Zem. To je celé. A stojíš tam 5, 10, 15 minút, dokud je to príjemné a skúsiš, nemusíš byť hyperestorická, jo, cejtím to, jo, cejtím to. Ale nebuďme hyperestorickí, necíť to, nenamlouvej si, že už cítiš. Vše úcta k týmto co fakt cíti, ale hráť sa nemusíme nájsť, že jo. Jenom vnímať, že nieco možná přecede, a nastane tam nejaké prohúdenie a ten kviete je ťa očistí. Jenom nikdy nezapomeňte na konci, kdy zistíte, že už rýchle, rýchle zpátky do civilizácie, podiekovať tomu kvietu. Kvítek, ďakujem moc, že si očistil a tak dále. A to není je Ty Tí kviety sú tady pre vás. Anebo, když je vysoký tlak, ako som mal ja, no v prosinci bych musel byť Maruška, že jo? že bych, když jsem měl prosinci ten vysoký tlak, tak bych si udělal za dve minuty pod metrovým sněhem modrý květ, aby mě uklidnil, ale teď, teď to jde. Takže tmavý modrý květ a to stejné. Postavíš se nad něj a řekneš, dej mi pokoj, nemyslím ten hotelový, ale klid, dej mi, vyrovnej mi tlak, uklidni mě, dej mi pokoj a jistotu květ, tmavě modrý. On nám to dá potom sa podekujete. A potom dáte príč z toho parku nebo z tej lovky. Nic lehčího není. A nebo doktor Štefan, jednou bych ho chtiel poznať, protože jednou som ho videl na YouTube a fakt to, to je frajo. No. To ako, není to narcis, ale má humor, vždycky řekne niečo praktického pro ľudí. že jo. Ani nevypadá špatne. A jednou bych ho tak chtiel potkať, kdyby aspoň na večer šel se mnou, že tahal bych z něho informace a dostal bych léčení za jeho přítomnosti, víš, jak bych to chtěl. Nemůžu se na něj dostat, Nezvedaj telefon, chápeš? Vyvolávám dvěštěkrát, stokrát, nic. No ale budu pokračovat. To, co doktor říká, je jedna přednáška o stromech. Před dvěmi lety 2021 všechno tam říkám. O skřících, o výlách na Louce, o stromech. ktorý strom konkrétne na co funguje. Stačí si to poslechnúť a dělat to. Ale ja sa te ptám, ja nekoukám telku a negooglím ne, ne ale Vatikán, zveřejnili už jména Svaté Trojice? Novodoba? Je, je, jaký Ja ne, už Jaký? Ja už viem. Novodobá doba má novou svátou trojici čipsy, kola a wifi. No a tá trojice a evanielici mají hamburger, fanta a wi Rejo, to je nová svátá trojice. Na tom, na tom vedi fiči. <laughs> to je takto sradu. Mohli by ste od toho odkleniť? Jo? Kviety, stromy, novú fi No ale oni jsou závislí. To, já bych na to ráda navázala, protože eh, některá proroctví říkají, že letos koncem jara v létě, nejpozději na podzim, se stane jakoby zážek, čili eh, že, že, lidstvu zvednou vibrace mm -hmm. a my se dostaneme aspoň v opatru, od dvě patra výš, čili úplně ty nejnižší eh, vibrace člověka by nějakým způsobem měly být rozpuštěny, eliminovány. Prostě, že máme posunúť letos. Konečně. Jak to vidíš ty? Ale teď ezoterickou ty odpověď nebo upřímnou odpověď. Ezoterickou. Tak to nebude dobré. <laughs> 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 ja dám občas v ordinaci v životě potřebuju být trošku diplomat, trošku taktik. Ne výchcánek, pozor, to nejsem nikdy a nikde, ale... <laughs> Abych ne, neudělal výdech ani depresi, ani moc euforii, tak odpovím ezotericko upřímně. Upřímně sa vždycky. Za prvé, čekali ste na to jako lidstvo 21. prosince 2012. Došlo k tomu tehdy, ale kdo to postřehl? Lidi si kupovali svíce, bude tady tři dni tma, nic nebude fungovať. Tak to bylo dobré pro průmysl, který dělá svíce. Ale tým očakávaním, ktoré ste udelali nesprávne, směrem strach, ne všichni, rád poznám výjimky, ale 92% ľudí tak pristupovalo k tomu, zemřeme, čo naše vnúčatá, čo naše deti. Tak lehké to není. Pro vaši skupinu duší opustiť túho zem. Tak lehké to není. Pretože celý duchovný svět a iné civilizace a iné entity čekají, kdy konečne pochopíte a proberete sa na tejto planete Zem. Jo? A tehdy opravdu sem prišli energie, ktoré vám mohli pomoci sa zvednúť. No ale k čemu došlo? Lidstvo je od té doby bez kritiky, ešte nervoznejší, ešte zrychlenejší, ešte víc bez nadejí. Potom sa se sem dostal, ukazujú inovnicko-satirickým úsmievom dostal, jo, nejak, COVID, potom nejak došlo k ukrajinskej vojne, žmúrkam, jo, nejak, ja chci byť naivní ja nechci viešiť tým konspiráciím, pretože sú ošklivé. Zase faktor, ktorý v lidech zase vyvolal beznadejí, smutek, strach z budoucnosti. A teď čakáte od niekoho, vy všichni lidi, že príde pomoc zevne. Jo. Moje ezoterecko upřímná odpověď je, Jsou sú tady entity a iné civilizácie, ktoré, říkejme tomu tma, ktoré nechtějí, aby lidstvo prozrelo. A dělají všechno pro to a dělají i přes politiky, i přes dění tady na zemi. Všechno to, aby člověk nezistil, kdo je opravdu. Ano. Že je světlo. Že je krásná, svobodná duše. Dokonce, že je duch. To je ještě vyšší level. Mnohem vyšší level. A těm entitám jde o to, aby lidstvo nenapředovalo a nevyvíjelo sa naopak. Aby kleslo ešte níž, než je. No řeknu ti znova se s tým sarkastickým úsměvem, ešte níž. Dá sa ešte níž. Lidstvo, nebo tá skupina duší dosáhla už tak hlubokou úroveň, ktorá tady fakt nebyla nikdy. Ani ve středověku, ktoré zaznávate. Ve středověku lidi měli své tradície, mali své znalosti, zkušenosti, byli spojeni s prírodou, neměli Wi-Fi a voloviny, neměli tak zrychlené životní tempo. To, že sa navzájem zabíjali, OK, tak byla tady tma. Jo, byli tady démoni, byli tady tmavé entity. Dokonce doslova ďábli. Jo? No, řeknu pro úsmiev, tí démoni, ďábli a satan sám neudelali tolik škody, co dnes tá technika, Wi-Fi a všechno, co tady záži, neudelali. A pošepkám ti ešte nieco, Tí opravdoví démoni v roce 1914 už dávno opustili Zem. A to je tá nehezká odpoveď z mé strany, ale pravdivá. Nejsou tady už padlí andele, nejsou tady už démoni, ktorí byli stvoření. Ti opustili túhle Zem. Proto ste rozpoutali tie dvie vojny a preto je tady ten cirkus teď. Už tady nejsou. Ale je nieco, čemu sa říká elementály. Nie elementy, to sú živly. Elementály. A to, jestli lidi krmí a podporujú svým strachem a beznádej a zuživostí a žálivostí a nepřenictvím tomu druhému, tak to roste. A z tých elementálů, bohužel lidi, lidi, ne stvořitel, jsou schopni vytvořit, tak silné démony, že tí, o ktorých se píše v Biblii, ako o padlých andělích, a že půlka řekla stvořiteli, budeme mu sloužit a půlka nebudeme mu sloužit. A tomu dnes lidi říkají, padlí andele, démoni a tmavé sily, ti byli slabí. Jo? Dobře, byl tady mor, všechno možný, to byli démoni. Bylo tady prokletí, zakletí, uščení, to všechno fungovalo. Ale o tom stvořitel věděl. O tom sám stvořitel věděl. Čiže to, čo, co píšou v Biblii, a nechci tady citovať v Biblii, že had pokoušel Evu, to je bobost. Tak byly tam ochránci tej záhrady, byli tam kerubové, té záhrady Opravdu by stvořitel byl tak nekoncentrovaný, nedůsledný, že přes jeho ochranu by prošel ďábel. To je volovina. Tomu ne, nesmíte věřit vy, co posloucháte cesty k sobě a mne, že stvořitel by byl nedokonalý. On je moc dokonalý. Proč to teda dovolil, aby ten údajný had tam pronikal? Proto, že videl, že vy lidi už ste pripravení fungovať i bez nej. I bez té ochrany v tej záhrade, i bez kerubu. Máte anieli, ktorí vám slouží. Máte anieli, a teď to přijde, ktorí řekli, že vám nebudou sloužiť, ale vám slouží. Protože vás trénujú. Rôznymi pohromami a rúznýma vojnama, aby ste sa vyvíjeli, vy ako lidi, a zistili, co tady má opravdovou hodnotu. Co vás učil Ježiš? Láska, láska, láska. Svietlo, pochopenie. Ne, ne, bez nádej. Ježiš vám řekl, mažu všechny zákony. Všechny, i židovské. Milujte sa. To je jediný princíp tohohle sveta. Proto stvořiteľ dovolil údajnému hadovi, chudák to zvíře. to je to všichni nenávidí, že jo? Přitom krásne boty, <ský> no, by, by chcela byť ironicko-satirický. Dovolil to proto, aby ste se vyvíjeli. A aby ste si mohli vybrať medzi správny a nesprávny. Proto tady na tej planete byli démoni, satan a rôzne stvoření, ktorí predstavujú tmu, říkejme tomu tak, až do 1914. Tehdy si řekli, tak tohle je v prdeli. V Ty ti. lidi, to je... Táhle skupina duši, to je jak, jak ve školce. Nikdy je nepustíme do školy. Ze základnej školy je nikdy nepustíme na gymnázium a na vysokou. Anium. Ani omyle. Oni nepochopili základný princíp. Co je učil? Budha, halávac, Ježíš a môžeme tady menovať. Jo? Odešli. Ale zústalo tady nieco... Co vytvořili ľudia za tisíciletia. Čili, zústali tady démoni, ktoré nemajú už nič spoločného so Stvořitelem. On im nedal svolení, aby lidi trénovali, aby je naučili mít správne hodnoty. A tým, že tady zústali démoni vytvořené, nebo elementály vytvořené ľuďmi, teď lidstvo čeká, že niekto je zachráni zvenčí. <tým> to je volovina. To, co, co lidstvo splodilo, vynosilo, porodilo a takhle vychovávalo, lidstvo potrebuje napraviť sám. A je tady druhá skupina Entit, říkejme im světlo, ktoré vás tisíciletí učí, usměraňuje, a chce vám pomôcť. Ale dokud ste otočení k pohromám, k strašení od médií a dokud ste takhle, takhle úplne takhle do sebe, no keď by do sebe, ale do strachu a beznádej a zuživosti a hnevu a úmyslu druhým schválne škodiť a to vám delá radosť. No, rád poznám výjimky, určite som tak vy je nemôžete ani vnímať tu pomoc, ani prijímať. Pretože oni potrebujú otevřené srdce, otevřené čakry, fungující tok energií. Oni potrebujú až biedko úsmnev v za to, že ešte vidíte slunce, že ešte máte modrou oblohu, že máte tady kolem sebe zeleň a květy. Oni potrebujú, aby ste vy udělali k ním jeden krok. A jak se říká v ezotelických knižkách a duchovních, udělej krok Bohu, on to bude udělat tisíc. Neudělali ste. O, to, já butu. znám tolik lidí, kteří prostě už sú no, na jsou, na vysoké duchovní úrovni a nezávedí, nepomlouvají, neponižují nikoho prostě už jsou dost daleko a my se bavíme o pomoci lidstvu, ne o záchraně, ale pomoci a to je obrovský rozdíl. Ale kde je ten poměr? my potrebujeme pomoc, ale kde je ten poměl? tady je obrovský rozdíl právě mezi těmi, ktorí jsou hodně dole a mezi těmi, už jsou dost na A teď ještě něco k tomu, ten démon, je ich několik, ale ten démon, který jsem spomínal před chvíli, čipsy, kola, wifi, to je démon, jo? Jmenuje se konzum konzum. Říkajme tomu tak. A bohužiaľ tohle je smutné, že systém, říkajme tomu tak, nenápadne velice pomalu naučí lidi být, jak bych tomu řekl, žít amortizačný spôsob života. Všechno sa amortizuje. Po dvou letech vymieň pračku, po dvou letech vymieň telku, nastaví sa auta tak, že po záruce už sa začne ukázať, ty máš citovú vazbu k tomu autu, nebo k tej vieci, deš do stej a vám, to bude levnejší, když tohle vyhodíme a koupíte si nové. Je to výborne vymyslené. Ale má to i inú stránku vieci. Nenápadne přes ten konzum naučili naše deti a vnoučata a tú tzv. novou generácii konzumovať všechno. Nás, dedečka konzumujú, matku konzumujú, zavolaj rád pozná výjimky. Jenom když potrebujú na nieco peníze, city nejsou, jo? je jenom potreba, potreba, potreba. A peníze sa u týdle skupiny lidí dostali na oltář. Oltář, peníze, konzumný spôsob života. Ale ty nové generácie si na to už tak zvykli, že všechno není partnera týdenne, nesične, ročne. Ja? Není tady už hodnota na tomto svete, ale osoch, úžitek. Osoch je úžitek. Jo? Mm -hmm. Co získáš nečím? Když zavoláš dedečkovi, chci nový telefon. A dedeček žije ze skromného důchodu, ale dá na ten telefon, protože si jeho vnúče že. Nebo zavoláš rodičom, se im mne vyhodiť z baráku nebo z bytu, pretože už nemám na hypotéku. Rodičia taky nemají, ale pomôžou im nejak. A tohle sa stalo bohužel i ve vztazích. Že už si nevememe čas, energii, pozornosť, abychom opravdu spoznali toho človeka, než si ho pustíme opravdu do života. Než sa k nemu nastiehujeme. A to je môj odkaz dnešným mladým lidem. To, preto sa koukám tam teď. Dejte si energii, pozornosť a čas. Spoznať toho človeka, než si ho pustíte do svého života, do svého bytu, než sa nastiehujete spoločne niekam. To není, že ho podezíráte a kontrolujete, čo nesedí na ňom. Ale ste zamilovaní, potkali ste sa, dejte si čas ho poznať. A to není klišek, když řeknu, poznajte jeho mámu, nebo jej mámu, otce. Všímejte si, aké má vztahy se srvozencama, jestli nejaké má. Všímejte si na ulici, jestli sa usmieje na psa, na kočku. Jestli vám řekne, podívej sa na tých hviezdy. Jestli, jo, na takových maličkostech stojí, anebo padá vztah. A dnes sa nastiehujú už po prvnej noci, že jo, chci u tebe bydle, donesi kefku, zubní a potom 99% stavu se rozpadáva. A to není, že po něm šmírujete. Anebo jak v špatných amerických komédiách, že ukáž mi mamu a potom ťa opustím, protože Ježiš má aké máš tahy. To je to, že si opravdu vemu čas a pozornosť a s láskou zamilovanie, chci poznať toho človeka. Proč? Pretože keď sa nastiehujeme spolu a už po týdnu, nebo po roku nejväčšieho zamilovania mi bude vadiť, že toaleťák je tady u zdi, anebo je od zdi a vždy si oskru ruku o zeď, když dú pro toaleťák niekto to dáva hneď takhle, niekto to dáva tak, jo. Už to začne vadiť. A když ja nepoznám zázemí toho človeka, že on ako dieťa videl, že to ale má byť takhle a rodičia si v tom rozumieli a pořád sa ešte nerozvedli, anebo to ale ťak takhle a pořád sa hádali a vadili na všem a rozvedli sa, tak u mne, ako u dieťaťa v podviedomí, môže byť kvôli to ale sa mi rozvedli rodiče. Že takhle to bylo. Hý, hý. Ježiš, Maria, ja idáš? Vždyť i moje partnerka dáva to ale tam, kam moje máma a pořád se hádali s otcem. Teď je to komické mm. a na takových maličkostech stojí a padá vztah. A proto bych já, ja, kdybych měl teď 22, 25, 20, 30 let, spoznal toho člověka i v největší zamilovanosti. A neidealizoval bych ho, proč? Abych se po té najväčšej zamilovanosti po dvou, po pěti letech, po deseti letech, po dvaceti letech, kdy už máme dva, dve, tri deti a pořád sa hádame, aby k tomu nedošlo. Abych pochopil to zázemí. Proč on ode mne očekáva, když som teď žena, presne v 18. večeři? Že to není, že ich buzerujú. Že to není, že ich zneužívám, nebo dirigujú, nebo ich manipulujú. Abych ukázal, že ja to tady platím a ja budú ja budu diktátor. A, a, a. Protože môj otec to chtěl po mňa a mne a bylo to pre něj dôležité. A ja videl, že když to máma udělá, nerozvládejí sa. Ten vztah funguje. Oni si proste rozumí a nehádají sa na maličkostech. Tak OK, co je kompromis? Koupíš si dva držáky na toaleťach a ona to bude mít od steny a ja vedle steny. Konec. Ale... Jestli už tohle je problém ve vztahu, tak potom ten vztah potrebuje to ale ťah. Víš proč? Ten vztah je už na H. Čiže je třeba to utírat, že jo? A teď se dostáváme k tomu, jak si spomenula, konzumní život. Všechno použiť, využiť, odchodiť. Anulovať, amortizovať. A to by nemělo být ve vztazích ale nejak to ten systém pomalu, ale iste dosáhl, že tým mladým to připadá normálne. No špatne to a ali a more. Na Jo? Iné téma je, ale súvisí to s tým, a nechci mi zase monológ ne na konzum, parazitizmus. Poslední leta, poslední 10 let, od hodne pacientu slyším, byla sem, byl sem na vyšetrení, našli mi parazity v mozku, v ledvinách, v močáku, v mám parazity. Slyším to od pacientu. Co bych miel brát? Co bych na to brát? Tak je niekoľkých možností. Je možnosť farmaceutická, vermok, že jo, antiparazitikum, nebo nejakékoliv iné, což je volovina. Vysvetlím, proč. Sú přírodní vieci, bylinky, proti parazitum, Kapky proti parazitom, antiparazitikom, to sa dá vygoogliť. Ja mám inou teórii a praxi. Tenhle konzumný život a konzum dospiel až k parazitizmu. Lidi už nemajú zábrany parazitovať na tom druhém. Obírat ho o čas, o pozornosť, o energii, o peníze, ako parazit. Lidi už bohužiaľ nemajú zábranu ve firmě obrat toho druhého. Když sú part partneři v SROčku nebo v nějaké firmě. Lidi už nemají zábrany kvůli penězům a zbohatnutí a ještě větším a bezsaničným zbohatnutí nevážiť si city a čest a statečnost a čistotu a upřímnost. Už to nemá hodnotu. Peníze, ty, mají hodnotu. Jak zpívá Richard Miller to pri náze koupiť za žiadny peníze, ale sú vieci, ktoré koupiť ze. A to je na správne. A tomu sa říká parazitizmus. Z lidí sa stali paraziti. Když nic iného, na úbohé matce zem, na gáji, parazitují. Vytáhli jej ropu, což je jej krev. Jo? Vytáhli ropu, což je jej lymfa. A znehodnotili tú planetu. Zlato, stříbro, minerály, tzv. kameny, všechno vedou. Kdyby je brali s čistým úmyslem, pomoz mi teď ty, horský křišťál, abych řekl lidem niečo, co im pomôže. Ale ne, tohle koupím za 5 eur a prodám za 50 a zbytek dám do kapsy jak, ako takový parazit. To není správne. Ja neříkám, že podnikání takzvané a prodávať ľuďom niečo, čo potrebujú, není správne. Ale už nabiehli takové ceny, ktoré už sú ne nereálne, už sú nesprávne. Ja rád zaplatím až každému všechno i pietinásobek. Ale má tam byť hodnota. Má tam byť niečo, v čem sú city. Jo? A to slovo podnikateľ, Mieli bychom nájsť nejaké iné slovo, pretože podnik atel znamená, když to rozdelíš, pod, si pod svoj úrovni, když toho druhého obereš. No, nie to správne. Si pod svoj úrovni, když parazituješ, pretože si nepochopila, že nič sebou nevemeš na tamten sviet. A to, čo tady nahromadíš, necháš tajne o to vy ste to bude bolet a nebudeš moci opustiť ten planetu Zem ako duše. Čili pod môže byť niečo iného. Ne ty. Niekto dělá práci pod úrovni a je z neho nikto. Nik. Pod nik Atel, Jo? Stane sa z neho nikto, ktorý nadhodnotí pláci, podhodnotí úroveň a my to všechno platíme. Jak sa to menuje? Podnik ATL. Čili parazit. Ja neříkám, že nemá každý z nás žiť a z niečoho vydelať tak, aby uživil sebe a svoju rodinu a byl zodpovedný. Ale kde je čest? Kde je čistota? Že vemu tolik, kolik naozaj opravdu má práce, má hodnotu. A ne víc. Jo? Ja nejsem groš a chamtivý už vôbec To mi známi námi viedí, že ja rozdávam všechno, co má. Ale nemluvím o sobie. Potom je podnik a ten, ktorý to myslí hezky, delá to čiste, jak tak splatí dane, ale stát ho oškube tak o všechno, na daních a na rôznych odvodech, že je z neho nikto. Je z neho nikto. To taky není správne. Čili funguje, bohužel, že ti, ktoré sme si my zvolili, že nám pomôžou lépe žiť, udělají nám cesty, abychom cestovali bezpečne v tom státě a krajine, parazitujú na svých obyvateľoch. Na tých, ktorí je zvolili. A udelajú z nás podnik a těle. Tohle všechno se menuje parazitizmus. A jestli človek je parazit, a žije na úkor toho druhého bezohledne, bezočivie, nečestne, tak nesmí sa diviť, že má v tele parazity, že jo. Všechno je o symbolice. Když ja som parazit, mám je v sobie. Proč? Hermes, Trimistos, nebo jak sa jmenuje? Trimistos. Áno, to je moje verze, kratší, basta. Hermes řekl, uh -huh jak uvnitř, tak na venek. Jak na venek, tak uvnitř, jak dolů, tak nahoře, jak nahoře, tak dolů. Když ja navenek, na venek, a ne, Bůh mě chránil toho celý môj život a ve všech životech, někdo na venek parazituje na tom druhém. A jestli mu říkáme politik anebo běžný občan, to je fuk, tak bude mít uvnitř parazity. A tam kapky nepomohou moc. To se má změnit zevnitř. Navenek. A jak dovetach na nahoře znamená, když to tady lidi dělají a hodně let to dělají, tak potom v duchovním světě to udělá absolutní chaos a nerovnováhu. Česky řečeno obrovský prúsen. Potom duchovní svět má dvě, dvě možnosti. Tohle lidstvo půjde do polévky, protože nepochopilo, neprožilo a ne, nevyvíjí se nikam, čest kam, Anebo vás budou nejak zvedať. No ale stihnou to. Vy očakávate tohle leto pomoc zevne. A co pomoc zevnitř? Abychom té pomoci zevne my pomohli. Že my sa tak naladíme. Ale ne tak, že pomozte, prosím, pomocte. To už ste prohnali všechny karty. Už není víc karet. Už vám rozdali všechny karty. Stvořiteľ vám dal svobodnou vůli. To byla veľká chyba. On nedelá chyby. Chcel vás vidieť, jak sa vyvíjete. Chcel sa z vás vytěšovat, jak sa vyvíjete. Nevím, no. Jo? Takže, ja nejsem proti tomu, že v srpnu sem přidou rúzne energie, aby pomohli lidstvu. Ale lidstvo má byť otevřené. Takhle Zevničná venek. A potom príde pomoc zevne dovnitř. Opačný, Tok neexistuje. A proto som teď v sobotu, když som měl k vám, vymyslel tohle. Je tam taková píseň, a teď nevtipkuju, proč takhle nezačí den, ať se deje cokoliv kolem nás. Cokoliv. Prší, urán tady poslali, cokoliv se deje. Jo. Proč nezačí takhle den? Ja vždycky, od malička, když niekomu gratuloval k narozeninám, tak neřekl jsem, že všechno nejlepší k narození nám. To je volovina. Jeden den ze 365 ti přeju všechno nejlepší jeden den. Tak to je dost blovostné. Ja ti přeju 365. Dnů. všechno nejlepší. A zdraví a štěstí a lásku a všechno. A já jsem tam vždy dopsal do ty SMSky nebo naživo. nejenom k narození nám na každý den. V sobotu, když som stál a už som sa se balil k vám a už som sa se chystal, som vymyslel tohle. Veselý den pro mňa. Veselý den pro nás. Veselý den, veselý den navzdorí všemu, co sa deje. To je celé. Takhle bychom měli stávať. Proč nejdřív pro mňa? To není narcistický, sebecký, Bezohledný a bezočivý. Když nedám sobie veselý deň a vyzažujú ze sebe hnev, nespokojenosť, zúživosť, žárlivosť, jak ti asi bude u mňa, když takhle budeme sedieť? Asi moc príjemne, ne? tam tá ta první vieta? Veselý deň pro mňa. A potom je až veselý deň pro nás abych ti to mohl přece dávat. Jinak to nefunguje. Co je ve mne, to vyzažujú. To ti můžu dát. A když je ve mne zuživost, hněv, nenávist, smutek, beznadie a tak dále, a my se k sobě přiblížíme, co k tobě budu vyzařovat? Moc pozitivní to nebude. Takže zpívejme všichni, co nás poslouchají, těch pět lidí, že jo? Moji príbuzní, tvoji príbuzní tohle. Každé ráno. Melodie tam môže byť, to nevadí. Americí zmožajú, ale to nevadí. Ale text si dejte, aký sa vám líbí. A tohle už nebude konzum. Zase mám monolog. Ale ešte jednu vietu. A abych vás všechny, tých pět, čo nás poslouchá tebe, usmál. Ja znám 30, 30, 40, 50, 60, 70 leté lidi, co nikdy neprošli puberto. Ha. A to není, že jsou pořád mladí a neholí sa a tak. Ani tam, ani nahoře. To není tak. Normálny vývoj dítete je. V prvních letech potrebuje, aby prožilo bezpodmienečne čas, energii, pozornosť, lásku, rodiču a svojho okolí. A vyžaduje si to. Když má mokré plenky, pláče. Když má bolesti břiška, pláče. Když má hlad, řízeň, pláče. To je v pořádku. To je všetko v pořádku do určitého bodu. Potom by ste mělo naučiť samostatne chodiť, kolem vieci, chytať sa a občas koukne, jestli je tam maminka, jestli je bezpečí. No? Vidí, že je tam, tak pôjde do obýváku. I tam koukne ešte, je tam, tak pôjde do, neviem, do ložnice. Potom už chodí ven z bytu a tak dále a dítě sa postupne učí byť samostatné. Ale ešte pořád je to o ňem. Možná, že má sourozence, možná, že má kamarády, pomalu se to má dividovať, čili rozdeliť tá jeho pozornosť. I kámošovi dám bombon nebo nieco. Nesežeru ho s prominutím sa. Tohle je normálny, Přirození zdravý, vývoj dieťaťa. Ale je určité obdobie, říkejme tomu po obdobie, období, kdyby se "Já, ja, ja, mne, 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 všechno je o mne mělo stát ty, ty. ty. Tebe chci udělat spokojenou. Ja chci, aby si z ty usmívala. Ja dělám všechno pro to a hladím ťa, když sme zamilovaní, aby ty si bola spokojená. Samozrejme má to byť rovnováze. Jestli mi to nevrátíš, tak veselý deň pro mňa, veselý deň pro tebe. A potom je období, kdy by mělo byť trošku ja, hodne ty a hodne my. Ne, ja, ja, ja. Všetci skákejte kolem mňa mne bolí hlava, mne bolí záda, všichni militujte, volajte pomoc. No, ne, ne. Ten človek ešte na pubertu. Ja chce byť dospielý. Ja chce byť zrelý, dospielý človek. Možná udelá maturitu, což je skúška dospielosti. Možná udelá vysokú školu, možná už má 70 let a je v penzi. Ešte pořád buzeruje tú svoju úbohou manželku, aby kolem nej skákala. To není dospieli. Tam by měla byť spolupráce, soulad, souhra. Ty, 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 my, my, my. Jako rodina, ako mesto, ako stát. Proto říkám trošku s inovickým úsmivem, kolik je tady puberťáku, ako co majú už 80. A pořád vydírají, manipulují své okolí, aby dostali, co oni chtějí kdy oni chtějí a jak oni chtějí. Rád pozná výjimky, protože jsou. Ale to se taky menuje parazitismus. Potom jdou na vyšetření a překvápko, v pankreasu jsou paraziti. V žaludečku je parazit. Jo? V vosku jsou paraziti. A oni berou chemikálie. No jo, Môžeš brať chemikálie proti parazitu, ale pořád je to 5% z toho tela a 95% sú energie, duchovno, myšlení, vibrace a tvoje city. A na ty není antiparazitikum. Ani v kapkách, ani v tabletkách. Na to máš tady tohle, co vás učil Ježíš. Mážu všetky zákony, milujte sa konečne. Lidi, ktorí sledujú duchovnú literatúru a rôzne směry duchovní, třeba buddhisté, se mě občas zeptají, proč Buddha nemluvil o lásce. On nemluvil o lásce. On mluvil o klidu své duše, o pokoji, on mluvil o vyrovnanosti, on mluvil o tom, že je tady utrpení a pojmenoval čtyři velké utrpení, zdroje utrpení a čtyři malé zdroje utrpení. Chceš je slyšet? Narodit se, vyrůstat, zestárnout, čili onemocniť a zemřít. Čtyři velké zdroje utrpení. A z toho mají lidi strach. Protože většina lidí nechápe ten přirozený vývoj. Nechápe, že je tady šíva. Jeden ze tří indických bohů, který je přirozeně ten, který ukončuje věci. Neničí, ukončuje. Potom sú čtyři malé utrpenie, ale sú obrovské pre ľudí. s nikým, kým chce, s kým chceš byť, byť s niekým, s kým nechceš byť, nemýť niečo, čo chceš a mít niečo, čo nechceš. Dáva to logiku, že jo? A je to dobrý. Kvôli tým malým čtyřem paradoxne ľudia trpí mnohem víc až kvôli tým väčším. To im dojde až když mají 70-80 let. Mm. A to telo pomaly chradne a skončí. Budha nemluvil nikdy přímo o Bohovi, že je stvořiteľ, že je Bůh. A nemluvil o lásce. Nemluvil. Fakt ne. Prodi si tých niekoľkých tisíc knih, ale na to je třeba asi 10 životů, aby si to všechno pročetla a zistil, že ne. Ale mluvil o tom, jak se s tímhle utrpením správne vyrovnať. A kdy sa s tým vyrovnáš a nebudeš ten svoj strach a obavy ze smrti vyzažovať do svého okolí, tomu sa říká láska. Bude si vyzažovať radosť ze života, radosť maličkosti, že svíti slunce, anebo nesvíti, že prší, alebo neprší. Jo. A takhle on vás lidstvo chcel dovést tomu, aby ste mali radosť ze života a leskli sa vám o čisté radosti. A pripravovala vás na to, že niečo sa vždy stane. Vždy budú úrazy, náhle nemocí, pohotovosť odveze maminku, cokoliv. Pohotovosť odveze dítě. Polodebilný řidič, ktorý jede stop přes miesto, zrazí dítě, že jo? Cokoliv. Vždy sa niečo bude dít. A Budha vás chcela naučiť, dopředu se vyrovnať, být v pokoji, byť v chlidu, že když to přijde, abyste to viděli správně a postavili se k tomu správně, 5-6 let později, let později vám přišel Ježíš, Immanuel. A už vám říkal něco jiného. Mažu všechny zákony, milujte se. To už je vyšší level. To je level, že stejne odveze pohotovosť maminku, stejne niekto zrazí dieťa, alebo dieťa, nedej Bůh, dostane leukémii alebo rakovinu kosti, čo je u detí časté, a stratíme ho, ale už k tomu pristupujeme s láskou, s pochopením. Milujeme to dieťa, milujeme toho príbuzného, ale uvedomujeme si, že stráty na tejto planete Zem a v živote sú prirozené. A prídou. A nemáme piet na tých událostech, kdy sme byli, byli zamilovaní a v tom človeku sme videli celý svoj život. Všechny své nadeje sme videli v tom človeku. A když ten človek sa odmiloval a našel si iného, tak tisíce ľudí končí sebevraždou. Depresi. chtějí ich Nevidí už smysel života. Proč? Všechno to, co dostali od toho človeka, sa im vymazalo. A v živote toho človeka si mysleli a měli pocit, že sú první a jediný. A ten človek je opustí. No, protože zemře. Protože úraz. Protože havárka na dálnici a zemře. Protože sa odmiluje. Protože sa zamuje do niekoho iného a řekne promiň. To je volovina. Promiň nemá smysel. Měli sme sa chovať tak, abychom nemuseli říkať promiň. Měli sme si pěstovat ten vztah, starať sa o něj ako o rastlinku, dát do toho všechno. A stejne môže odejít. Buď zemře, nebo se odmiluje. Nebo zisti, že no, tak tento na tom záchode, to teda ne, končím s tebou co je správny prístup, co vás učil Ježiš. A takhle som to nikdy veřejne neřekl, co řeknu teď. Stvořiteľ přes toho človeka vám poslal ty pocity, tu zamilovanosť, kterou cítite. A tu všeobsáhlou lásku ste vy přes toho človeka, kdy ste byli zamilovaní. Ale zdroj byl stvořiteľ. A to odkazujú všem mladým, ktorí sú opuštení, ktorých opustili pred hodinou SMS-kou, anebo, den, anebo včera sms končím s tebou, nekončí život. Nekončí vaše nadeje. Mladí ľudia, tá kočka nebo ten hoch vám jenom sprostredkoval ty city od stvořitele. Je to jedna část vás. A ty city, na ktorých tak píte, přece už máte už ste zažili tú zamilovanosť, to už vám nikto nemôže vzít. A nerostlo by to už stejne, ale to, co ste už mieli a zažili, za to ste vďační. A s tým sa vyrovnáte a místo hnevu, nenávistí v určité kočce, ktorá vás opustila a teď chcete skončiť svoj život, buďte vďační, že ste to vôbec zažili a že ten hoch nebo kočka sa vám vôbec vienovala a dala vám tie minúty, hodiny, dny, týdny, mesiace, roky tých pocitov. Kdyby sme to takhle dokázali otočiť, ja vím, že to nejde hned. první fáze je anulace, jo? že neviežím tomu, že mne opustil, neviežím tomu, že zemřel. To sa nemôže stáť. Čili popíráme, to je první fáze, truchlení, nebo smutku, nebo žalu. Jo? Druhá fáze, nahnevanosť. Ja si to dovolila mne opustiť. Co sa mi všechno dal? Auta, diamanty, no to je ten nesprávny prístup. Auta, diamanty sa mi možná dal. I manikúru, i veľké SUVčka. Ale city si dal, Magorko? Dal? A nebo ste odhodili dítě nejaké pestunce a ona byla na manikúre a ty na golfu. Třeba, jo? Vychutnejte si manikúru a golf. Ale potom si dejte city. Nebo předtím, nebo medzi Jo? A to je tá druhá fáze. Nahnevanosť. Ale měla by přijít tretí fáze, ktorú vás učil Ježiš. Čistá, bezpodmínečná láska. Vděčnost Vdečnosť za to, čo vdě... sme vůbec zažili. Ano. A v únoru 22. mě taky opustila moje máma. Teď toho roku. Zbytečne. Ešte měla 6 let žiť chyba lékařů. Bylo to ve mne na minutu. Půjdu do tohoto špitálu, ja som lékař, ja som v tom význam a udělám tam pořádek. Na co? Na co? Vrátí mi to mou mámu? Nevrátí, bohužiaľ. Jo? A bylo to umělá chyba lékaře. To isté, to nikoho neobvinuji. Mohli mi zavolať ten personál. Ví, kto sem. som. Mohl jsem to im do žaludku, kde vykrvácela za pár hodin, zastaviť na dálku, keď to delám biežne ľuďom. Co mi zústávalo až bietko? Nech som teda pochopil, že už vy jej čas. Vy si predstaviť tú moju bolest, že pomáhame stá tisícom cizých lidí. Denne. Hmm. A u mé mámy mi nedali ani šanci. Mohol som byť nahnevaný. Mohol som reklamovať. Mohol som žvať tam nahoru na toho stvořitele, co mi deláš? Ešte tady mela byť? Moho. A zažil som prvý den matek, kdy už som nemiel komu zavolať. Prvý pondelí bez ní, prvý týden bez ní, prvý mesiac bez ní. Jo, prvý mesiac bez ní, prvý den matek. Šestý už šestý by mala narodenie, prvý narodenie bez ní. Neříkám to proto, aby ste mne litovali, ale proto, abych vás naučil, jak tomu správne pristupovať. S láskou. Ďakují, že vôbec som mohol byť jej syn za prvé. Ďakují za všechno, čo som u ní zažil. Za ty city, za to hlazenie, za ten jazyk, ktorý mne naučil. Mluvím sedmi jazyky. I díky matce. Jo? A tam to otočíš. Dík. Odpustíš všechno, čo ti udělali a nebylo správne řekneš jí, odpusť mne, mě, když jsem ti udělal nechtěně ťažké chvíle a, a teď to přijde, stejně to byl stvořitel. Přes ty lidi, ktoré my potkávame, stejně je to stvořitel. Poděkovat sa stvořiteli za ty lidi, za cokoliv mi dali, že mne spôsobili bole, že mne obrali o kopu času, energie, pozornosti a poděkovat im, pretože Protože to všechno byl stvořitel a nezlobiť sa na ne a pristúpiť k nej ní... s absolútne čistou láskou. Jediný správny postup je tento. A teď som ho sám sám sebe. Vdečnosť. Jediný správny postup. A takhle by sme mali žiť. Nezlobiť sa na nikoho za nič. Všechno nás učí, všechno nás trénuje. Ľudia si trénujú svaly, Trénujete si vztahy? Trénujete si je? Trénujete si, jak sa máte opravdu zachovať v krizi s partnerem? V ťažkých životných situáciách? U stráty blízkej osoby? To všechno je třeba si taky také trénovať. A jediný tréning je to, čo som teď řekl. Nebyť konzumní, nebyť parazit. Dá do toho všechno, dokud tí ľudia sú vo vašich životech. A neočakávať zpátky projít přes bertu. pubertu, stát se zrelý, dospělý, který ví, že vždycky budou situace, které budou sakramensky bolet. Ale když to vím, tak tomu tak budu přistupovat. A to vám chcel Budha říct a nemluvil o Bohovi a lásce, protože vám všem řekl, všichni můžete být bohové. Všichni, každý jeden z vás, když přestanete mít strach. A Ježíš vám řekl to isté, Bůh je ve vás. Ne ve vne. Ve vás. Vy si všechno vytvážite. Čili má hodinová odpoveď na tvoju jedinú otázku dnes. A sorry, že mám zase monológ. Konzum. Jak k nemu správne pristupovať? Tak takhle. Ste dospielí, více menej, zřeli lidi. Už nejenom ja, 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 mne, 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 mne. My a celá spoločnosť a potom by tady nebyl parazitizmus. Takhle to by to mělo fungovať. A můžete vy v srpnu čekať energie, možná i přijdou. Ale pustíte si je do života. Když budete konzumní a budete tady pěstovat parazitizmus. rád pozná výjimky. A není to je teď reklama, ale 10. června tohoto roku řeknu lidem na přednášce v Liptovské a Mikuláši, presne tohle. A tá prednáška má název. Možná ste sa už naučili získávať, ale ztrácet správne. Dokážete? O tom bude celá prednáška, co som teď řekl pár Minut. Viki, bavili sme se o lásce, vdečnosti a zapomínali sme malinko na soucit s ostatními ze sebou. Práve pretože ešte nejsou tak daleko, tak čo takový soucit s nimi. Taky máme soucit s prvňákom, ktorý sa teprv učí. A nezlobíme sa na něj, že sa teprv učí. A soucit sami ze sebou. No, sú hysterické matky, bez kritiky, ktorí sa zlobí na prváčika, že ešte nepíše, nečte, jak ostatní deti. Sú <laughs> <Sou. laughs> takzvané perfekcionistky. Hmm. To je také najsprávne, ale když to vememe ze široka soucit je láska. Když nemám v sobě tu besaničný bezpodmínečnou lásku, tak nemám v sobě soucit. Ale děkuji za otázku. Ten soucit s těma lidma, kteří ještě nepochopili, neprozřeli a v 55. ještě neprošli pubertou, abych tě usmál, je správny a je moc potřebný, že neodsuzuje. Čili, sorry, nesoudím, ale nesnížím se na jeho úroveň, abych mu vyčítal nebo nadával za to, jak sa chová, ale ani ho neučím. Čili nekážu, ukážu. Mým přístupem, mým chováním mu ukážu, ale nepřipomíná mu to, podívej sa na mňa, ja už takhle žiju, to je volovina ho podráždi ešte víc a bude vás nenávidieť ešte víc. Nebo když ste príbuzní, tak pôjde po tobie ešte víc, pretože ešte neprozrel. Ešte není na tej úrovni, aby pochopil, že ty to myslíš tak, že mu chceš pomôcť. A bude nahnevaný, jak si ty nebo ja dovolujeme mu říkať, jak má správne říct. A, a, a. Nikomu nepomáhejte nikdy, pokud o to neproprosí. A i když poprosí, je zbytečné ho poučovať ale ukážete mu příklad v situácii. situaci. Vyleje sa voda, Dobre, no, tak je mokrá zeď, ale to nepokazí jemu a je vztah. Tak si řekneš, OK, vylila sa voda, možná, že řekneš ako já ja včera, ne, tam měla být ta ale inde. Ale tam to končí. Nehádám se dál. Neobvinuju toho druhého. Jo? Jenom řeknu, ta zeď vysne a hotovo, ale hned je tam co? Usmíření. Nedržím sobě ten hnev a cokoliv si řekla nebo udělala, odpustím okamžite. A to učil Ježíš. Odpouštět, odpouštět, odpouštět a to je soucit v podstatě. A to, co jsem říkal před třeba 33 minutama o tom, že mladí lidi spoznejte toho partnera, než ho pustíte do svého života, do svého bytu a do svojich do svých domů, to je presne tohle že vím, jaký má vztah se sourozencem a s matkou a ne ho a kritizujú ho a nehledám body, kde, kde mi nesedí, ale pochopím, proč je tak citlivý na niektoré slova, na některou intu, intonaci a soucítím s ním. A řeknu si, se mnou a s naším vztahem to nemá absolútne nic spoločného. Niečo mu zůstalo z podvedomí v dětství a ja s ním soucítím. a k tomu je treba, abych poslouchal jeho matku a otce, jak vyrůstal, co všechno zažil a z tých spomínek si dokážu poskládať, o jakého človeka asi ide, co se mu líbi, co rádí, co nerádí, tomu nebudu vážiť, jestli ho nechci provokovať, že jo? A nebudu mu říkať intonací ani slova, ktoré vím, že ho podráždí a to je soucit. Cítím s ním, znám jeho pozadí a nebudu ho provokovať. A nebo, když bych zase chtiel mít ironicky, sarkastický úsmiev na závie, sú i muži, i ženy, ktoré, kteří se chtějí zbaviť toho partnera. Ale jelikož je tady policie a detektívy, bojí sa, že by to zistili, tak ho budú ponižovať, ubližovať mu. Delať cirkusy každou chvíli. Ja to zažil. Ja to zažil ve Vídni. Takový vztah. No vztah to nebyl. Ale takové situácie. Proč? Teď ze mne mluví lékař, ne duchovní. Nejvíc poškozuje koronárne arterie, čili srdcové arterie, čili zásobovanie srdce muže a ženy. sklamanosť, smutek, hnev, nenávist, byť ponížený, byť využívaný, byť zneužívaný to je dokázané, teď nejsme duchovní. Čili všechny mozkové porážky u mužu a infarkty pramení z toho pocitu toho muže, že Ježiš, Mária, Jidaš, co jsem si to vzal za Megeru, Harpy, domáceho šarkana, anebo naopak, žena, za koho jsem se provdala, jo? koho mám v životě, to přímo zužuje cévy koronárny a toho srdce, a bohužiaľ, tí ľudí sú na najlepšej ceste k porážce a k infarktu. A dojde k tomu zákonite. Protože iž už je smutek z toho, že niekto mi delá cirkus a ja sa jdu do iného pokoje trošku uklidniť a som z toho smutný. Byť sme byli zamilovaní, že jo? Jak sa teď ke mne chová? Není tam úcta, není tam láska, není tam soucit, co si sa ptala. Z toho, toho som sakramentsky smutný. Príjma cesta k infarktu. A nebo naopak, vy ženy, ktoré chcete, aby vaši partneři vás neopustili predčasne a nemuseli ste truchliť a mít za nima žal, anebo i vaše deti nedostali predčasne infarkt, hlaďte je, chválte je, muž má rád pochvalu. Ja krásne si skosil tu trávu, byl tady hodinu luk, ale krásná tráva. Môže to mu nadávať. Ja je tady hluk, je tady smrad. Jo z toho benzínu, když je ta kosačka na benzín. Ale môžeš to otočiť. Podíváš sa ven a řekneš, tak seš v ráju. Takhle by to neskosil ani Brad Pitt. Treba. Nebo George Clooney. No ten určite ne, pretože jeho práce je iná. Že? Čili na tých partnerech a na tých lidech je. Chci svého partnera pozbuzovať spríjemniť mu den a najdu spôsob, jestli chci, vždycky najdu spôsob. Uvařím mu jeho nejoblíbenější jídlo, budu ho chváliť, a, ale i jí. Máš krásné vlasy, krásny make-up, něco. Čím se rozšíří koronární cévy, rozšíří a jeho srdce se otevře a bude prokrvené. I duchovne, i pocitovo. Vždycky si to vytváříme my. To je moje poslední vieta, jestli mi dovolíš, takhle to. Ty si šéfka. Takže je to zase o lásce. Ano. Na prvním i na posledním místě je to o lásce, o soucitu. To vlastně všechno patří k lásce. Veď? Čili, když já ja chci A chcí svého, zase u toho když já ja jsem žena, a chci svého muže už ponižovať, pretože už mi na ňom nezáleží, už splatil hypotéku, čili už nemusí mi všetko platiť, že dům stejne s dedím, zemře. Teď som sarkastický, schválne, aby sa ľudí spamatovali, aby vyubižoval. Tak ho kve ke, své mámne, kde je môj manžel nesebeistý, má strach ze svokry a budú si vychotnávať, no vidíš, maučky, ty nejsi frájo. Ale když vím, že dokáže výborne delať oheň v krbu, tak ho vemu niekde na hotel nebo na chatu, kde je krb. A řeknu mu, miláček, taková je mi zima, udelal by s oheň. No jasne, vem, seká to dříví, svaly, teče po ňom pot a vy že bude hezká nosť, nebo aspoň pred spaním nejaká aktivita, že jo? On udelá oheň a vy ho zase budete milovať. To nemusí byť oheň, to môže byť jakákoliv činnosť, kterou víte u svojej partnerky nebo u svojho partnera, že dokáže udělat, A vy mu poskytnete k tomu podmienky, aby to udelal. Pretože vy ho chcete nadále milovať. A to je taký soucit. Vytvořím podmienky, aby tak fungoval. A vytvořím podmienky, aby sa on nebo ona ukázala. A to není narcizmus. Ale to je piestovac vztah. Takhle by to mělo fungovat. Ano, čili milujme sebe a milujme všechny okolo, prostě své okolí. Milujme prostě. Tak tím bych to ráda uzavřela. A těším se na příští povídání. Děkuji za pozvání. Opravdu. Ráda se stalo. Je mi ctí, že jsem tady mohl být. A že jsme potěšili těch pět lidí, kteří mě poslouchají, nás poslouchají. <laughs> všechny vás zdravíme. Ať si zdraví a šťastný. Děkuji moc. A milující a milovaný. Ďakujem. A vy všichni taky. Ďakujeme.